Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a tentokrát se podíváme na to, jak Microsoft miluje Linux, potažmo open source. Není to totiž tak dávno, co Microsoft byl hodně proti open source a celkově svobodnému softwaru. Například Bill Gates nadával na to, jak vlastně svobodný software ničí vývoj softwaru jako takového a jeho představy byly, že když někdo něco nabízí vlastně zadarmo a dělá tu práci zadarmo, tak tím snižuje ty možnosti těch lidí, kteří to dělají za peníze, protože lidé raději možná budou používat právě software zadarmo a tím se snižuje vlastně práce těch, kteří to dělají za peníze. A celkově ve své době napsal hodně zlý dopis, co se týkalo svobodného softwaru. Co se týče Ballmera, jeho nástupce, ten byl mnohem přímočarejší a rovnou nazval svobodný software rakovinou. To se však dnes změnilo a s příchodem nového ředitele Nadella, nebo jak se to jmenuje, tedy současného šéfa vlastně Microsoftu, najednou Microsoft miluje Linux a svobodný software nebo případně open source. Od té doby se přidal Microsoft k přispěvatelům do Linux Foundation, částečně otevřel framework NAT a taky jiného softwaru, určených zejména pro vývoj a také přišel s Linux for Windows a dokonce nedávno přišel se svou Linuxovou distribucí pro LOT zařízení Sphere OS, což je v podstatě Linuxová distribuce, která opravdu má Linuxové jádro, ale je obalená proprietárním bordelem od Microsoftu, tedy něco podobného jako Android, kdy Android je zase obalen proprietárním bordelem od Google. Přičemž Microsoft má se Sphere OS své další plány, tedy Sphere OS má být propojený s cloudem Azure, kdy představme si, že máme třeba pračku a ta se nám poškodí, jenže tato pračka bude mít Sphere OS, která tedy bude svá data sdílet do cloudu a tyto data budou pak využity k tomu, aby se zjistilo, ano, máme tady k pračku, která je poškozená, takže se zašle info do servisu a k vám přijde automaticky servis, aniž byste někdy něco nahlašovali, přijde k vám servis, spravit vám pračku. Ba dokonce Microsoft to plánuje ještě daleko lépe a tedy z těchto dat se dá zjistit, kdy se vám asi tak ta pračka porouchá, tedy těsně předtím, než se vám porouchá, že už tam něco nesedí, tak servis může dostat info ještě předtím, než se vám ta pračka porouchá. Ale musí to být pračka, může to být i jiné zařízení, které bude mít své Sphere OS od Microsoftu nebo Azure Sphere OS od Microsoftu. Otázka je, jestli takovou budoucnost chceme. Budoucnost, kde nás klasické domácí zařízení špehují a data posílají do cloudu, protože všechno je přeci zneužitelné a i to, když víme, že tam někdo si pravidelně pouští pračku, mikrovlnku, troubu a tak dále, může vypovídat o dalších věcech tohoto člověka. Například, je zrovna tento člověk doma nebo není doma? Má nějakou trvalejší návštěvu nebo nemá? Protože tím, jak hodně jsou využívány různé zařízení, můžeme říci, teď najednou nikdo nevaří, nikdo nepere, nic se neděje, můžeme předpokládat, že tento člověk je na nějaké dovolené u přátel a naopak, když je u někoho přítel, tak je zase zvýšená spotřeba u některých věcí. Takže dá se to zneužít, což je problém. Takže můžeme vidět, že to, že má něco jádro Linuxu, ještě neznamená, že je to něco dobrýho, nemusí to být dobrý. Trošku mi to připomíná díl ze Simpsonů, kde Lisa ukázala panu Burnsovi, jak jsou špatné ty plasty a jak se do nich chytají ryby a jak je musí osvobozovat z těch plastů a pan Burns si z toho vzal to, že když tam ty plasty budou, tak díky nim může pochytat spoustu ryb a využít je pak vlastně komerčně
tradičním klasickým způsobem, že bude vylovovat všechen život z toho moře a bude z toho dělat konzervy a tak dále a tak dále. Takže tak nějakým takovým způsobem člověk si nemůže nespomenout na ten díl v tomto případě. Poslední věc, která se udála, co se týče Microsoftu a proběhlo to tento týden, bylo, že Microsoft koupil GitHub za úžasných 7,5 miliardy amerických dolarů. Ovšem v akcích Microsoftu, že jo. 7,5 miliardy dolarů, to by bylo v přepočtu tak 164 miliard korun, aby jsme si to uměli představit. I když 164 miliard si představit je i tak celkem dost. Ale můžeme to porovnat třeba s naším rozpočtem, státním rozpočtem. K čemu vlastně slouží GitHub, jestli jste o něm ještě neslyšeli? Je to služba, která vám nabízí vlastně ukládání repozitářů nebo vytváření repozitářů, kde ukládáte svůj kód. Tento kód můžete sdílet s ostatními vývojáři a zároveň na něm samozřejmě pracovat, takže ti vývojáři se zapojí do vývoje a tak nějak tam může dále probíhat práce na tom kódu. Což je krásná věc, ovšem od té doby, co Microsoft koupil GitHub, tak vývojáři znejistěli a začali se koukat po jiných službách, které by GitHub nahradili. Mezi takovou výraznou službu patří GitLab, nebo Lab, Lab, dá se A a buví, píše se GitLab, tak mezi ně patří GitLab jako alternativa, který začal teď v tuto chvíli dokonce nabízet výhodně pro školy variantu Gold a variantu Ultimate, přičemž varianta Ultimate by měla být zdarma a varianta Gold by měla být se slevou 95%. A dokonce i sám Apple oznámil, že integruje podporu GitLabu ve svém Xcode. Možná si říkáte teď, že je to taková neoprávněná reakce, že Microsoft jinak oznámil, že se tam nic moc jako měnit nebude, že tam jako pro uživatele se nic nemění jenom v tom vedení, že tam dojde k různým třeba změnám, ale jinak víceméně pro uživatele se nic nemění. Na jednu stranu možná je to přehnaná reakce, na druhou stranu je tato reakce odůvodněná, protože se stačí podívat na historii vlastně Microsoftu, kam to dotáhl se službami, které sám koupil nebo kde se podílel jako partner u těch služeb. Vezmeme například třeba Skype. Ten koupil Microsoft a najednou se z decentralizovaného komunikátoru stal centralizovaný komunikátor, který měl svůj hlavní centralizovaný vlastně Microsoft server, přes který šla všechna komunikace a pak se objevily informace, že tato komunikace, data, co se týká té komunikace, jsou sdíleny taky s vládou amerických států, států amerických, USA. Tyto data, že možná byly poskytnuty právě vládě, tedy záznam této komunikace. Těm, co komunikují na Facebooku v soukromých zprávách, to asi nevadí, protože Facebook vlastně jede na tom samém a vlastně ví o tom, co si píšete v soukromých zprávách. Ovšem, ve své době to byl celkem problém a i mnozí lidé dnes to stále vidí jako problém. Microsoft se ve své době dušoval, že se dají ukládat pořádně jenom data textové komunikace a že videočetu se to zas tak moc netýká. Ale chápeme, kde je tady ten problém. Navíc, co se týká běžných uživatelů, kteří tak moc jako se nezajímají o to soukromí, tak i ti někteří uživatelé, ne všichni, ale mnozí uživatelé si stěžovali i na samotného klienta, který se podle nich zhoršil a už to není, co to bývalo, už je to prostě nějaký balast. Další si můžeme připomenout třeba Nokia, která spolupracovala s Microsoftem a kterou tato spolupráce s Microsoftem a tím, že vlastně díky tomu vlastně Nokia trvala na tom, aby měla na svých mobilech Windows,
tak díky tomu se dostala pěkně na dno výrobců mobilů a v podstatě zkrachovala a pak ji odkoupil Microsoft a od té doby se nezvedla ani pod vedením Microsoftu, který koupil a který vlastně v podstatě by se dalo říci mohl za to, že Nokia zkrachovala, tak nebo nedá se říct, že zkrachovala, ale byla na tom opravdu bídně. Nevím, jestli přímo zkrachovala, ale byla na tom hodně bídně. Tak dá se říci, že ani pod vedením Microsoftu už se prostě Nokia nezvedla. Proto není divu, že se vývojáři bojí toho, že Microsoft koupil GitHub a jsou takový znejištění. Je pravda, že co jsem tak jako slyšel, tak GitHub si zrovna finančně v poslední době moc dobře nevedl, ale na druhou stranu pořád je otázka, jestli tu neexistovaly jiné cesty. Samozřejmě, pokud vám nabídne někdo 7,5 miliardy amerických dolarů, tak už to je dost dobrá motivace, zejména pokud váš projekt zrovna se mu finančně nedáří příliš, tak je to taková dobrá motivace prostě do toho jít a do toho ten GitHub prodat. A samozřejmě toto od vývojářů GitHubu a vlastníků GitHubu je v podstatě naprosto legitimní, že GitHub prodali Microsoftu a myslím, že na tom i celkem jako dost dobře vydělali. Na druhou stranu, co se týká právě těch, co tam mají repozitáře, tam je opravdu obava, že buď se ta služba může zhoršit a Bůh ví, kam to půjde a už je tam jakási nejistota, proto se není čemu divit, že je tu právě útěk od GitHubu k GitLabu a jiným službám. Samozřejmě. To je jenom, aby byla pochopena ta hysterie kolem toho. Není to tak, že by lidé si řekli nesnáší Microsoft a proto rychle uteču, ale je tam opravdu ten pohled na tu historii, co Microsoft už má za sebou. Takže berte to tak, že Microsoft si prostě tu historii táhne za sebou a pak není divu, že tam ta nejistota opravdu je. Teď se ale zaměřme, jestli opravdu Microsoft tak miluje open source a Linux. Podle mě ani ne. Podle mě je to spíše marketingový žvást. Ale je to celkem praktické spolupracovat s touto sférou. Microsoft totiž zjistil, nebo se stal méně fundamentální a menší bojovník proti svobodnému softwaru a zjistil, že se mu vyplatí spolupráce s open source světem a se světem svobodného softwaru. Microsoft nemusí vrážet mnoho peněz, mnoho miliard do vývoje vlastního operačního systému pro LOT zařízení. Je pro něj mnohem lepší, když si zprovozní svou Linuxovou distribuci pro tyto LOT zařízení, tedy to ono Sphere OS. Nemusí bojovat pro udržení vývojářů a správců tím, že by vyvíjel vlastní lepší služby pro ně. A je pro ně mnohem lepší například zařídit tým Linux ve Windowsu. Cloud a celkově internet je doménou Linuxu. Proč se tedy snažit v nějakém ostrém silném boji bojovat proti Linuxu a prosazovat své vlastní řešení, když se můžou podílet na vývoji cloudu v divizi v Linux Foundation? To vše jsou praktické kroky a nemají nic společného s láskou. Naopak můžeme poukázat na to, že Microsoft dosud nezveřejnil zdrojové kódy svých Windows a dalších klíčových služeb. I když i přesto, že proklamuje a propaguje to, jak má rád open source. Naproti tomu si postavme třeba takovou firmu jménem Google. Ať už se podíváme na vyhledávač, YouTube nebo mrtvé Google Plus, tak všechno běží na Linuxových serverech. Android běží na Linuxu. I když obalený samozřejmě jejich proprietárním bordelem, ale i tak můžeme tu mít oholený Android, kde tento proprietární bordel nebude a můžeme si vyvíjet své vlastní romky, které
které pak slouží jako alternativy k těm klasickým Androidům. Je tu ta možnost. Taky je pravda, že Google vyvíjí nového nástupce za Android a ten už nebude Linuxem, avšak musíme upozornit, že nadále, aspoň co tvrdí Google, tak by tento operační systém na mobilní zařízení by měl mít otevřený kód a být pod svobodnou licencí. Takže nadále by mělo být vše v pořádku. Když se podívám na Chromebooky, stále jdou na Linuxu. Když se podívám na Chrome, tak v základu běží na otevřených technologiích a když opět osekáme je od proprietárního balastu, tak nám vznikne Chromium a na něm se můžou stavět další alternativy, například zmiňme Brave. Google ovšem nepotřebuje všude prohlašovat, jak miluje Linux a open source a takové ty věci. Prostě na tom pracuje, dělá s tím a nějak nepotřebuje dělat takovou obrovskou reklamu, jak miluje ten svobodný software. Prostě on na něm jede a jeho biznis je postavený na tom, že prostě na něm jede a že to využívá. Zatímco Microsoft jede prostě marketing, milujeme otevřený software a tak dále, milujeme Linux, ale přitom, jak říkám, stále Windows jsou proprietárním softwarem, stejně jako spousta jiných jejich služeb. Nechci zde říkat, že Microsoft je zlý, jen chci říci, že trošku to přehání s tím marketingem a přeci jen buď ať dodrží svá slova a opravdu dokáže, že miluje open source, a nebo ať je potichonku třeba přispívá, ať si jede ve svých službách, ať má svou Linuxovou distribuci, ať má Linux pro Windows, ať dále přispívá Linux Foundation, všechno to je super, ať má svůj polosvobodný NAT, který je polosvobodný a není zcela svobodný a jenom jeho část je svobodná, ale udělalo se s tím úplně hrozně moc, se všude o tom žvanilo, o tomto frameworku, tak ať si v tom jede, já s tím nemám problém a je to dobře a říkám OK, tím samozřejmě naprosto souhlasím a nemám s tím žádný problém, ale nemějte u toho ty velkohubé, no jinak se to říct nedá, velkohubé proslovy, jak milujete Linux, jak milujete open source, protože využíváte jeho služby pro svůj prospěch. Samozřejmě, jak říkám, Microsoft nepovažuje jako za nějaké velké zlo, prostě si myslím, že jenom ten marketing je hodně přehnaný a trošku mě to štve, jak prostě dělá ze sebe největšího milovníka open source a přitom vidle jsou stále proprietární software. Ale pokud jednoho dne Microsoft vydá pod svobodnou licencí kód Windows, tak se z celého srdce naprosto omlouvám. Tak a to bylo pro tento díl vše. Já se na vás budu těšit zase příště a co vy si myslíte o Microsoftu a jeho aktivitách, co se týká open source a co se týče třeba teď koupy GitHubu, co si o něm myslíte. Můžete mi nechat v komentářích nějaký hezký komentář, nějaký hezký popisek, můžeme se o tom pobavit a zatím se mějte a příště ahoj.